Tak včera jsme dorazili na Sicílii a čeká nás plavba na Lipárský ostrovy. Je tady novou park lodí. To je naše lodička. Tak a budeme vyrážet. Ahoj! To zajímavý nástup a zvládáme. Tak i počasí je dneska takový divoký, ale má být hezky. Ale voda je tu nádherná, i v přístavu úplně modrá. Super. Tak jdem na to. Tak to je vulkán a je velký kráter. Hezky nám to tady uniká. Syčí. Pěkný a smradlavý a je tu teplo, smrad, ale je to pěkný. A to tam stejně není vidět. To tam čmouví. Tady to taky čmouví. Je to vidět, ale není to tam moc vidět. Tady to je vidět. To čmouví z toho. Ty jsi spal na palec! Tam jsou horký. Škoda, že to je zavřený. No. My jsme se hezky ohřáli. Já mám kamerku, já budu všechno zaznamenávat. Náš výjezd na vulkánu. To je stejný jako na windsurfingu. Tam dotáhneš a tam jsou takové... Tady Martina s Evičkou. A tady, když na to zmačkneš, tak to uvolníš, jo? A to běhá. No ano, ale nejdřív takhle. A jdem do lepšího počasí, jdem za lepšího. Aby to nebylo na Jo, aby to nebylo... Pavel, Kamil, přitáhneš si to a pak to odblokuješ. máme Denisa, ještě tu máme Gábinu. Tak, teď potřebuji... Jako když bys to udělal blbě, to pořadí. Tak, tímhle s tím vlastně určuješ ten úhel té platny. Doleva, doprava, jako. Jasně. Čili to je tohle, jo? Nevíš, To jsi jsou jako tyhle dvě červeděla na... Jo, ale jako jasně. A teď chcem zjistit výtah hlavní platny. Čím ji vytáhnout. Jo, takže barevně je to odlišený, aby si to jednou na to podíval a pak aby si podle toho jel. Je žlutej. Žluté, jo? Tamhle ten. Vedle? Ne, žluto šedej. Vedle. Tak ho mám namotat? Po cenou. Já vám to pošlu. Ta už není vidět ani na kameře. Tak přístavu vulkán. Máš chodit bos. Máš to nějaký špinavý. Pěkný. Jen doufám, že při tom slejváku zavřel všechny okýnka. Tak
prší teď znovu. Tohle je deštík. Těch už bylo. Ale teď se podívej na ten mrak nad náma, z toho nebude jako slejvák. To jsou jenom takový moderní. Ale teď otázka. A došli jsme do cíle. Kdy se to pohybuje, jak fouká vítr. Tak pomoci. To je hezký, ta síra. Nemáš síru? Tam je ti. Sání? Ty to uniká z těch. Vašek bude muset zavést převýchovný program. To nebude na ty kameře asi vidět. Přemýšlím, co to bylo, teda mě hrozně chutná. Mix to je, taky se tomu, říká se tomu čaj a nějaký... Tatranský. Ne, to je prostě koktejl. Šílený koktejl asi z 5 nebo 6 Čajů. různých, ne, tam je... A jdem. Máme taky kontramotor. A to nás zase zajímavé města, ne? Taky my máme pořádný ponor. On jede tak, aby na nás nestříkalo. Ale pamatujete, nemá. Tak tam někde máme loď. Na bojce. Tady jsme byli na Drincí, nahoře. A úplně od posledního okénka jsme seděli. No. Pak se jich nezbavíš, Tohle je jeden toho, když tak budeme nějakou... Přitom oni jsou jako chráněný, jo. Třeba po celé Anglii jsou napsaný jakoby nápisy, že jako nekrm teracky, že tím je zabijíte, jo. To se nesmí. Nesmí se. Protože to není, to nemá... To je nafukuje, to je prostě nafukuje a prostě, Ale- víš co píšou, já ti řeknu přesně, proč se nesmí krmit lidským jídlem, jo. Akorát, že jako samozřejmě oni to sami Radkové nedodržujou. To je z těch důvodů, že oni se stávají agresivní. Hlavový kameny. Tak to tak odpovídá těm 20 minutám, no, zhruba. Jo, to bylo hezký.
Už je tam úplně tmavo. Ty vole, přesně, já bych to stihl. Všechno, co měl nalezení, prostě jako na climbing. Jo. A akorát s tím, když tě zastaví policajt, tak z toho máš průser, že ty musíš mít nějaký prostě CEčko, ty musíš mít nějakou certifikovat. Tyjo, tam bylo asi takové velké rybičky, byly tak 40. Plavali prostě takhle pod vodou, jak tam ty řasy, tak normálně jak stádo prostě pasoucí savcí. Tam byla ta modrá laguna. Asi největší rybí útvar, který jsem tady viděl. Rybí útvar? No 30-40 rybiček v hejnu. Rybí útvar. Takhle, jak máte vepředu zrovnaný. Něco. To je, když postrácí plavce, tak jim to bude házet. Místo záchranných pruh. A zase plujeme dál. Teď už se vracíme do Miláca na Sicílii. Lipary jsme projeli a tam je někde v dáli je Sicílie. A může pak ještě být nějaký koupat. Akorát, že nefouká vítr. Moc nezaplaštíme. Tak můžete. Tak máme přeju. Tak co? Úžasný. Takže Capo Milazzo. A tady je maják. Jaký zkůza, vole, vypadněte. My jsme už takhle v loni zaplatili opravu. Jako tohle není normální a on to ještě drží rukama. Tady ty Siciliáni nejsou v pořádku. Kde to děláš, děvče? Kde to děláš? To skončí špatně tohleto, jestli se o to pokusí. Já to nepochopím, když je vedle. Meteorologico. Sicília. Tak takhle to vypadá v Sicílii. Uprostřed léta. Tady přímo před námi vidíte Etnu. Super. Tam dole jsme.
pěstovat. Tam jsou trávka. No, to je jasný. Tak malé ostrůvky před Stromboj. Stromboj na nás čeká zítra. Tam se jdem vykoupat. Tak, dneska plujeme na Stromboj. Jsme vykoupali a plujeme na Stromboj. Ještě provázek zkrátil a si slyšeli tam úběh. Takže to bude před toho kamene malinký sedí, takovej krabík. černý. Jo, oni jsou tam dva, ale jeden je větší tam. Tamhle z boku je ještě jeden větší. Raz, dva, tři vidím. No. Vidíš, vás bude kousat do prstů, až polezete do vody. No, to jsem musel vzít rukavice. Ale to jsou mrňavý. Tam není. To je hodně mrňavý, na tom není žádný maso na tomhle. Vás vidíme. Hele, další tamhle. Kde Kamila? Tamhle. Tam jsou na té zíce. Tamhle taky na zíce. Jo, pravda. Dobře, na kraji. Za mnou. Tak jsem se půjdeme koupat. Druhá strana Lipar. Krásná vodíčka. Tak tohle už je sicilský pobřeží. To je furt dole Monostrava, co? Dneska úplně bez větří. Moře úplně klidný. Tady budeme na tu plážičku. Jsme mohli vylodit na pláži. No, to je nějaká chráněná oblast, takže to neriskoval. Když se nás pak jako hotelové nepůjde, když nepojede Tak to. pojedem jinam, Ne, Václavé, jenom se Tak- zaplaveme. tak tam upsněte. Už? No jasně. Nečekáme, nevyslíkáme, skáčeme. Já už počím ty hrunky do větře. Tak doufám, že se mi to natáčí. Ještě. Tak, Myslím, že teď Asi už bylo tam něco všechno. mám. Martina to bojkotuje. Martino, máš mi jaký mrtvola? Vydrž. Ale, nemáme vůbec jak se tam kotví, počkej, tak já nevím, cesta. Ale Kamile, můžeš to i u nás odebřít? Jo, tady není na konci ani kasíčka. Co to bylo? 60 metrů. To je fajn. Tak tam dneska jdeme. Kráter vulkánu. Už začíná zase pršet. Tak to bude zajímavý. Tady se není kde schovat.
Ale jinak je tady nádherně. A tam byl kluk, který prostě byl, já nevím, tomu bylo 25 nebo do 30. A měl ty hůlky. Ano. Já jsem říkal, proč máš jako hůlky? A on říkal, no, protože mám kolena tam, kde odkud ti rostou nohy. A tomu je to úplně jedno. Ten čeká na housku. Je tady doma. Tak všechno. Jo, proto by mělo být má, aby si aspoň něco málo viděla. Zatím prázdná. No přijde. Přečtu Lipary. Musím si natočit ještě město. Jo, s tím kokosem, když máš na hlavě, tak jako nejde jet víc než nějakých 60-70. Pak tě to tu strvá. Jestli si chcete vyndat člunek s pádlama, tak klidně můžete plavat s člunkem, ale kotvit tady nebudem. Jenom se takhle podíváme. A to je vulkán z druhé strany a měla by tam být nějaká modrá laguna. Ti poslouchám ale odsaď teda. To nevadí. Ale oni se koupili dneska. Takže takhle vypadá Punta Grossa. Tamhle jeskyně, přední lodičky zakotvený na ostrově Vulcano. A tady se blížíme k Modré laguně. V Modré laguně vzadu ne, to asi nenatočím, ano, tamhle stojí Andrejka, jestli se nemýlim. Jo, tady je Modrá laguna, Punta Grossa. Ne, tak ani nevím, která z nich je Andrejka. Někde se tam cachtá. A takhle to celý vypadá. Takže Punta Grossa na ostrově Vulcano na Liparských ostrovech.
Jo, už tam na mě řvou a mávají, jo, tamhle vidím mávat ruce. Už je vidím. No jo, to jsou oni, akorát je tady trochu těsno, takže nestíhám manévrovat, i ovládat loď, i filmovat najednou. To prostě nejde. Tak vypínám kameru. Tak jdem bez kapitána. Jenom osvěžit. Já to tam na tom, já ho teď natáčím, jo? Jo, takhle. Ale už skončím, neboj. Konečně jsme ulovili nějakou rybu. Tak, tady jsme v Katáni, čekáme na letadlo, tady jsme posnídali teď a jdeme do kavárny na kávičku a už poletíme letadlem domů. Zase nějaký Karel. Teď! Tak to byl pokus o akvabely. Tak teď už jenom těma prdelama nahoru. Jo, to už taky nahoru. Ale tak se potopíme, tak ticho. Není problém. Už to vidím, jak to valí k té lodi. Vidíš to? Já jsem to ani nechci vidět. Tady má Vortek a má. Jako úplně vidíš, jako úplně ten vítr cítí, jak to přetáhne sem. Vidíte, tady aspoň ty vole, jak to před nás. Schoří loď. Schoří tam ta... Ne, on to fakt pustil. Mě vomejou. To víš, že to jde rovnou na loď. Ty píču. Mě vomejou. Mě asi vomejou. Ty krávo. Dobrý, už je to pryč. Tak se modlete, dělá. Už je to pryč. Ty vole, 4x, 8x, 6x jsme mu to říkali. Nepouštěj to. Ne, teď už se nemůže nic stát. Jo, ty amo. To jo, no, že se to nezamotalo do té vrtule nahoře. Italiáni tady si říkají jako... Ty se tady říkají vedle, že Češi jsou kokot. Štěstí všem lidem, dobré vůle. Ty kjávo. Ty krávo. Ty krávo. Ty krávo. Ty kjávo. Ty vole, jak to šlo. Dejte pryč ten ručník. Já nic nevidím. Tak tohle my máme na lodi, jo. A teď tady, podívejte se na to, tady prostě čuměj, co se to děje. Tak. Tady tancuje a tady čumí další, jo. Takže celá Itálie se sjela na člunech, protože Denisa tancuje prostě, no. Tak ještě já budem vybírat. Jo. A ona tancovala na jachtě pod vrcholem Stromboli. Jenom kluči. Cože? To se dá jako zastavit a jenom Tam asi budou jenom hlídat.
sluníčku, jo? No tak to bylo jenom, že wow. Ale mobil ne. No, to je nejlepší, to čípej, no. Hop. Pěkně. Až na mě to cáklo. Takhle skračovali ty. Ke porkaci. Tak čau, zítra vás vyzvednem. Pozdravujte na té druhé lodi. Ne, zítra, Kde se nám to bude tady. líbit? Vidíš tady. Jo, dobrý, my už stojíme. A tohle je přesně to, co jsem nechtěl, no, ale už stojíme. Čeká na stůl, Se può venire con me, signora. Dietro di me. No, dietro di me. Dietro di me. No, io tengo il suo. Tady teda teče ta lava dolů vždycky, to je ten úsek, kde to... Ono to spíš i to říkal, že tohle je hlavně ten prach. A tady je ten hlavní prostě... Tady za to se nesmí ty 2 míle vlastně do vody. No, Jo. všechno z té sopky jde sem. Jakoby v posledních erupcích, tak všechno jde sem na tu stranu. Je to krásné to vidět ještě při tom západu slunce. Tak Že ještě by vlastně- to mohlo jednou zahrmít. No, a tady po téhle z té naší straně tak vytéká láva a pak tam po té druhé straně tam se hlavně valí kameny. Ty to teď stahuješ dolů, to ráno. A povolil ho jenom po kousek. Víš, no, tak. A povolil ho. A pana pěstí. Oni to držejí ještě ty 2 asi. Tak dneska vyrážíme okolo ostrova Lipary. Můžeš klidně, Martí. Ne, taky nebudu. Tak.
A nějaké staré divadlo. Díky. Ono to je narvaný, děkuji moc.